Příběh, který se stal v roce 2023, doslova zamrazil celé Slovensko. Je to ten typ událostí, kdy si řeknete, to se přece nemůže u nás stát, ale stalo se. Píše se 10. září 2023. Studentka jménem Sonja zmizela. Nejenže zmizela, jako by se po ní slehla zem. Našli ji až po neuvěřitelných 26 hodinách. Ležela intoxikovaná před nemocnicí v Bratislavě. Ale jen o pár dní později přišel ten skutečný šok. Policie obvinila z únosu a znásilnění záchranáře, muže, který měl přísahat, že bude chránit život, nebo ne? Abychom si tento příběh dokázali živě představit, pojďme se společně vrátit k tomu osudnému ránu. Sonja měla 22 let a pracovala jako projektová manažerka ve Slovenském národním divadle, na baletu a opéře. Máma s ní byla toho dne na divadelní akci. Krátce před 9:30 večer se rozloučili. Sonja zůstala, protože měla ještě nějaké pracovní povinnosti. Když odcházela, bylo kolem 21. hodiny. Ten večer si ještě po práci poseděla s přáteli v baru. Naprosto obyčejný konec pracovního večera. Kolem 3:30 nastoupila na noční autobus na Zochovej ulici. Ve 3:50 ráno vystoupila a blížila se k bytu, který si pronajala jen týden a půl předtím. Šla úzkou uličkou, jen pár metrů k domu a v ten moment najednou cítila píchnutí na pravém stehně a pak je tma. Od té doby si Sonja vůbec nic nepamatovala a zmizela. Nikdo nevěděl, kde je. Rodina jí poslala zprávu na Messenger s otázkou, kde je. Ta zpráva zůstala nepřečtená. Následovalo 24 hodin naprosté úzkosti a zoufalého hledání. Rodina rozházela sítě, kam se jen dalo. Kontaktovali kulturní instituce, studentské domovy, kamarády, spolužáky, známé i neznámé. Do pátrání se zapojil i pátrácí tým, který hledal v Petržalce. Prostě hledali všude. A samozřejmě i policie. Ale celý den o Soni neměli vůbec žádné informace. Až to ráno 11. září ji našli před nemocnicí. Sestřičky, které přicházely do práce, spozorovali ženu. Motala se. Rychleji dostali na urgentní příjem, do péče lékařů a tam se začalo odkryvat to, co se s ní dělo celých 26 hodin. Na jejím těle našli 7 Sonja byla velmi intoxikovaná. Našli u ní Měla na sobě také odřeniny a jednu řeznou ránu. Sonja si z té hrozné doby pamatovala jen útržky. Pamatovala si chlapa, že ležela na gauči a že on byl nejspíš také nahý. A pak ten moment, ze kterého běhá mráz po zádech. Měla přelepené oči páskou. Prostě byla unesena. Rozumíte tomu? Unesena. Jako nechápete. V průběhu pár hodin se policii podařilo identifikovat evidenční číslo auta, který měla být unesena. A díky tomu lokalizovali a zadrželi záchranáře Ivana Pezinku. Sonina DNA se našla na kličce na stahování oken v jeho autě, na prostěradle v bytě a dokonce i ve vaně. Kolegyně s ním prý už v minulosti nechtěli spolupracovat. Ale proč? Protože se k ním měl chovat slizce a oplzle. To není chování nepříčetného člověka. To je projev sociální deviace a neúcty, která se pomalu budovala. Jeho známí zase hovoří o problémech s hazardem a v posledním období se prý Ivan choval velmi zvláštně. Dlouhé roky pracoval v záchranné zdravotnické službě. Bývalá partnerka tvrdila, že byl v minulosti agresivní, zvláště když nechtěla dát peníze na hazard. Po rozchodu ji dokonce pronásledoval. Osoby blízké záchranné služby potvrdili, že byl výbušný a často agresivní i na pacienty. Je neuvěřitelné, že člověk s takovými sklony mohl tak dlouho setrvat v citlivé profesi, kde je v každodenním styku s těmi nejzranitelnějšími.
A tady je další velký paradox. Ivan byl podle kolegů označován za velkého dříče. Dělal prý i 300 hodin měsíčně. V době spáchání činu měl mít Ivan v práci dovolenou. Poté, co byl Ivan zadržen, se policie vydala přímo na jeho pracoviště. Proběhla tam razie. Kriminalisté hledali to, co už tušili, a našli stopu, která potvrzovala největší obavy. Při prohlídce zjistili, že na záchranářské stanici chybí velké množství diamu. Ty látky musely být dávkovány průběžně a postupně. Kdyby je dostala najednou, pravděpodobně by nepřežila. Ivan jako dlouholetý záchranář měl medicínské znalosti samozřejmě. Přesně věděl, jaké látky a v jakém poměru použít. Věděl, jak udržet oběť omámenou, ale naživu po dlouhou dobu. A přesně to udělal. Nevíme přesně, kolik těch léků zmizelo, ale nemusel je použít jen na Soňu. To ale je spekulace, která se nezakládá samozřejmě na pravdě. Takže kam ty léky zmizely? Prodával je? To by vysvětlovalo, jak financoval hazard a dluhy. Nebo je používal sám, anebo k páchání jiných podobných trestných činů? Těžko říct. A to nás vede k té nejmrazivější myšlence. Pokud to opravdu udělal, dá se s velkou pravděpodobností spekulovat, že Soňa nemusela být jeho jedinou obětí. V Bratislavě už předtím probíhaly takové útoky na ženy. Právě. Týkalo se to 3 žen a dokonce jednoho 9letého děvčátka. Ty ženy byly buď oloupeny, nebo znásilněny. Tyhle ženy to popisovaly přesně tak, jak se to stalo Soni. Najednou je něco píchlo na stehně a pak si už nic nepamatovali. Pachatel tehdy nebyl nikdy odsouzen. Někoho sice obvinili, ale u soudu byl obžaloby zproštěn. Případ tedy zůstal neobjasněný. Není teda možné, že záchranář Ivan páchal tyhle zločiny už třeba roky? Policie se to pokoušela spojit, ale nepodařilo se jim to. Ivan u soudu mlčel a nevypovídal. Ten způsob, jak jim to udělal, jak si to naplánoval, jak využil léky, to vše nenasvědčuje nějaké jakoby premiéře. Rozhodování o osudu Ivana bylo na soudu rychlé. Za 10 minut soudkyně uznala, že Ivan nebude trestně stíhán. Proč? Protože už dříve prokurátorka rozhodla o zastavení trestního stíhání pro nepříčetnost. Ale neznamenalo to, že by byl volný. Soudkyně za těch pár minut rozhodla o tom, co navrhla prokurátorka. Ivan bude umístěn do zdravotnického zařízení. Prokurátorka přečetla skutek, vyjádřila obavu z pokračování v trestné činnosti a navrhla umístění do léčebného zařízení. Pak se zeptala protistrany, obhájce a samotného Ivana, jestli s léčbou souhlasí. Všichni souhlasili. A soudkyně to odklepla. Veřejnost nechápala, jak je možné, že je stíhání zastaveno. Podle znalce nebyl v době spáchání skutku schopen ovládnout své jednání ani rozeznat jeho následky. Chápete to? Tak toto už je jasný signál na to, aby takový člověk skončil prostě ve vězení. Pokud někdo není schopen se ovládnout, tak nemá ve společnosti absolutně co dělat. Zákon neumožňuje právě stíhat někoho, kdo jednal v nepříčetnosti. A lidi, co myslíte? Je to pro společnost bezpečnější, když je takový člověk za mřížemi, nebo když je pod dohledem v léčebně, dokud odborníci neřeknou, že už nehrozí nebezpečí? A kolik takových lidí v uvozovkách už uteklo z takových léčeben? A jak si ty odborníci můžou být jistí, že to neudělá znovu? Znalci potvrdili absolutní sadistické sklony, pouštěli mu obrázky a videa, na které reagoval. A co ho zaujalo nejvíc? Absolutně morbidní věci. Ubližování ženám, sekání sekerou, odřezání hlavy. Na jedné straně byla diagnóza nepříčetnosti, která ho chránila před trestním stíháním, a na druhé straně to byl dokonale vypočítavý sadista, který vědomě skrýval svou skutečnou tvář. Prokurátorka potvrdila, že Ivan si Soňu vyhlídl. Těžko uvěřit, že o 4. ráno čekáte před náhodným vchodem, jestli z nočního spoje nevyjde zajímavý objekt, že? Je pravděpodobné, že ji sledoval, že si ji musel vyhlédnout už dříve. Musel mít připravený s sebou, určitě to nebyla náhoda. 25 hodin ji udržoval v To vyžaduje časování, opakované dávkování. Znamená to mít připravenou látku, jehly, vědět kdy a jak ji aplikovat. Pravidelně ji udržoval v tom omámeném stavu, když sice byla při vědomí, ale ke mazal paměť.
kdyby ji spozoroval a v afektu znášel. Řekli bychom, že je to možná nemocný člověk, ale celý tento akt od vyhlédnutí oběti přes únos, přesun autem, držení na neznámém místě, opakované podávání látek až po vyložení před nemocnicí, to je vše extrémně promyšlené. Ivan žil a pracoval v Bratislavě. Měl 2 děti, z toho dceru ve věku Soni. Jeho osobní život? Totální chaos. Byl rozvedený a měl tendence ke hraním, které zřejmě stály za jeho dluhy. V poslední době dokonce preferoval samotářský život. Po měsících pochybností a rozhořčení ale nastal v kauze Ivana zásadní zlom. Odborníci se na jeho duševní stav zaměřili znovu a potvrdilo se to, co všichni doufali. Záchranář ve skutečnosti netrpí žádnou nemocí, která by bránila jeho trestnímu stíhání. Diagnoza nepříčetnosti, na níž bylo založeno zastavení stíhání, se tak ukázala jako neopodstatněná a zhroutila se. Prokurátor uložil prokurátorce, aby ve věci znovu konala a rozhodla. Ivan, který byl dříve chráněn lékařským posudkem, byl nově obviněn, takže případ se konečně dostal před soud. Ivan se nevyjádřil, zda je vinen nebo ne. Taková ta klasika, víš co. A pak nastalo to, co už známe. Hra na líto. Uvedl, že mu je to líto, za což se jí omluvil. Zní to, jako by se omlouval za špatné parkování, ale to nejdůležitější. Popřel, že by Soňu znal. A k tomu dodal, že neví, proč ji dovezl k sobě domů. Jasný. Ivan se dál pokoušel u soudu přesvědčit o své verzi události, která ho měla očistit. Tvrdil, že měl z práce 1 plato léku. A jak se vlastně k němu dostal? Prý ho našel v sanitním vozidle, když vypadlo nějakému pacientovi. To už zní jako hodně chatrná výmluva, nemyslíte? Záchranář s dlouhým profilem najde plato léku a místo toho, aby je vrátil, si je nechá. A proč? Byl prý nervózní a chtěl se uklidnit. Tvrdil, že nemohl doma vydržet a tak se večer mezi 8 a 9 rozhodl, že půjde mezi lidi. Sedl do auta a odjel do Bratislavy, což si prý celkem už moc nepamatuje. Ztráta paměti, to je vždycky dobrý začátek, že jo? Taková klasická výmluva. Podle jeho vlastních slov se potom druhý den dopoledne jednoduše probudil doma i se Soňou. Jakoby si ji tam někdo nechal. Řekl, že nevěděl, co s ní má dělat. Chtěli prý odvést domů, ale ne přes den, aby to nebylo nápadné. A co ty opakované dávky léků, o kterých víme? Ivan řekl, že jelikož byla Soňa nepokojná, dali tyhle léky na uklidnění. Neuvěřitelný tady to je neskutečný, dámy a pánové, neskutečný. Ivan je nyní obviněn ze zločinu znásilnění a z přečinu z omezování osobní svobody. Objevila se také svědkyně, která se setkala se záchranářem přímo v době, kdy držel Soňu ve svém bytě. Tato žena se rozhodla promluvit i přes zřejmý strach. A její výpověď by mohla dokázat, že Ivan byl v té době příčetný. A jak? Protože s ní v té době komunikoval. To zásadně popírá jeho tvrzení, že byl omámený. Amoku nebo nepříčetný. Policisté také pracovali se záznamem z centra Bratislavy. A to, co na něm viděli, jen potvrdilo obavy. Ivan se na záznamech pohyboval, jako by na někoho vyčkával. Něco zahodil, kousek poodešel a následně se znovu vrátil. Takové chování není chaotické, je to chování pachatele, který si vybírá terén, testuje situaci a čeká na příležitost. Po všech těch zvratech, po usvědčujících důkazech DNA z vany a auta, po svědectví o jeho chladnokrevné kalkulaci a konečnému pádu jeho obhajoby, nepříčetnosti, tak se ten kruh teďka uzavírá. Ivan, který zneužil svou profesi k tak brutálnímu činu, tak mu teď hrozí trest odnětí svobody ve výši 15 let. O jeho osudu se bude rozhodovat v nejbližších dnech. Soud mu musí ještě teď jasně říci, zda uvěří jeho ubohé obhajobě o náhodně nalezených lécích a nervozitě, nebo zda ho potrestá za sadistický promyšlený útok. Doufejme, že se Ivan za svůj strašlivý čin spravedlivě zodpoví a dostane trest, který odpovídá míře bolesti, kterou způsobil, ale především si přejme jediné. Ať se Soňa dostane ze svých hlubokých traumat, ať najde sílu znovu důvěřovat a ať jednoho dne ten temný stín, který na ní padl v těch 150 metrech od domova, definitivně zmizí. Podívejte se, dámy a pánové, i na ostatní krimi případy. Děkuju a slyšíme se příště.